A zdravím všechny, já jsem Chucky 7 a vítejte po delší době u nového videa. Konečně, wow. Přemýšlel jsem, chtěl jsem teda udělat nějaký speciál za té video, ale víte, že by to bylo, u mě by to bylo strašně pomalé. Já jsem totiž strašně pomalý, no mě znáte. Takže jsem se na to nakonec vykašlal. A mám tady hru Cry of Fear, která je nově na Steamu daná jako samostatná hra, takže si ji musíme jít hned zahrát. Takže já jsem už dal New Game, tak si dáme třeba Medium. Tak, už se na tu hru fakt těším. Je fakt dost strašidelná. Co to je, toto? Proč to mi jmenu? Jo, dobrý. Tak, tak. Felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it. Or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. I'm feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you. Kočička, kočička. To má nějakou divnou grafiku. Kdysi to byla teda modifikace pro Half-Life, pokud nevíte. Ale ježiši, to je grafika. Nevadí, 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 nic tomu nevadí. Chcete nějakou strašidelnou hru, která není náročná, tak bych řekl ideálně tahle. Protože nahrávám zvuk, webkameru, nahrávám toho spoustu. A stejně FPSka jsou úplně v pohodě i při cutscéně, což je úplně cool. Ježiš. Hele, ten, to vypadá to žluté dole jak generátor ze Slender the Arrival. Víte, co myslím. Jinak tohle je teda z té video. Já to řeknu potom. Mám, vypadá mi jak nějaký divný spetovaný obleček. Asi nemoc spetovali, jedeme na nějakou zkušku. Jdeme pařit. Hej, hej, hej. Víte? Máme v kapci kokain, určitě si ho teď jdeme vzít. Strkáme do očí. To je feťák, ty. To je feťák. Boty. Trendové sneakery od Puma a Nike. Takovou reklamu si pamatuju, to bylo prostě cool. Od Puma, Adidas a Nike. Oh, oh, ježiš, feťák, někoho pomáhat. Ty to má policajty, ty vole, tak to je jako. Feťák ještě se tady zdržuje u fízlu, no to je hruza. XVG965, musíme se to pamatovat. XVG965, ježišmarja, orla, to je nějaký. Feťáci všude okolo tohle. Fakt, hruza. Feťáci toto. Ježiši. Co to je za chlapa? Pane bože. Je to
Jsem vzhůru. Jsem vzhůru. Co to bylo? Já jsem vzhůru. Ne, já jsem vzhůru. Jsem vzhůru. Jsem vzhůru. A, už hrajem, pozor. Mám jeho foťák. Jde paparazzi. Všechno to tady vyfotím. Kolik hodin? Jurně. O, halloj. Počkejme plno snímku. Dobře, jdeme. Řekl bych, že máme asi dělat... What? A to je toto. Někdo se nenazývá. Pojď, máme asi dělat snímky dveří, že jo? Aaaa, pomoc! Dobře, co je tady? What? Já to chci znovu vidět. Co to tady, ty? Dobře. Mrtvola, výborně, no, sexy. Moc daleko. Dveře, výborně. Fuj, to teda ne. Okno. To asi máme proskočit, že? Wow. Wow. Já jsem tu. Dveře. Je, zase tady dolko. Vidím tě. A, tam něco bylo. Co to bylo? Dveře. Křížek. Haló? Vidíte? To se stane, když budete hrát Cry of Fear. Tohle. Where am I? Aha, hezky mi prochází taška. Dělám. O, nádhera, no. Jak mi volá? Oh my god, jsem známý. Drobne. Jo, nemáme kredit. Není kredit. Mou kredit. Ha, máme nůž. Hoďa. Popravní to. Oh, cool. Press stop. Tak můj inventář. Phone. Equip. Where are you? Come home as soon as possible. It's getting dark. Oh, cool! To jsem netušil. Hej! Oh, love it. Abych se radši vzal ten nůž. Dualoid? Oh, cool! To se mi líbí. Hello? Mám nějaké dveře? Mobil. Zámek. Musíme se najít kombinaci k zámku, předpokládám. Notes. Ne, nic. Notes. Jak se dělá náš... Pan code to the padlock. Asi to. What? Fuck was it? Co to sakra bylo? Hej, mám mobil. Co to je za zvuky? Hoďa! Nic nevidím. Ježiši, kde to jsem?
mobil. Beru na kole. No, tak ne, no. Půjdu uličkou. Jako. Myslíte, že mi baterka užírá baterku? Já stejně si myslím, co tam psali. Kolo, já chci na kolo. No nevadí, jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Počkej. Je Coca-Cola. Coca-Cola. Cool, cool. Hoďa. Auto. Chci do auta. Fuck. Hej. Ne, tady je hlava. Co to je? Jdeme po schodech nahoru, něco tady určitě nejde. Papírek, co to, co se tam píše? Confu seducer. What? Confu seducer. Archibet. Takže teď by to mělo být pokrám v notes. 1, 2. Confu seducer, vlastně. The Beatles 54, ježišimaria. A co teď? Drak, musíme do dodávky. Počkat, není tady, nebyly ty dveře. Jasně, to vypadá, že to barák nějak. Nějak jde jít. Dveře. Do. Čurky běžný, zrozkradem to tady. Dáme ten mobil pryč. Nikdo tady není, výborně. Co to sakra je? Strašně líbí, jak tady čeká tím nožem. Jdeme na komp. Je takhle. Třeba to budou ty papírky. Jak byl ten první? Con, fu, se, du, se. A... The Beatles 45 nebo nějak tak, ne, jak to bylo The Beatles? Jak bylo to s tím Beatles? The Beatles 54, jo, takhle. Ne, takhle, dobrý. 54 a... What? Ještě jednou. Podívám se na to pořádně. 1, 2. Confuset User. A Confuset User THB Atlas 54. Confused User a oh, jsem tady. What the fuck? Hello? Napsané? Jill 3896. Mám to někde napsané? To jsou to bude určitě jasně číselná kombinace. 3896. Zhoduje se to? 3896. Fajn, dobrý. Jdeme dál. Strašidelná hra. Nevidím na hodinky, dobrý. Sorry. Tak. Tak, jdeme. Tady tyhle ty chodbičky se mi vůbec nelíbí. Tady něco určitě mělo být. Tak. Hello? O! A bolí! Zavřelo se něco? Tady někdo předtím vešel, že jo? Sakra.
3, 8, 9, 10. Víte? Takhle se to dělá. Ok. You can put 3 items in your quick slot. Don't want much. Exit se mi vůbec nelíbí. Dveře. What? Help! Zas mi někdo volá, ha? Look to the right. Look to the right, bitch. A, dveře se nám otevřely. Nová zpráva, podíváme se na to. Look to the right. Hello? Same again, location, type recorder. Oh, what is doing here? Looks like old tape recorders. Ha! Tady se ukládají hry. Saving progress. Tak jo, saved. Dobře. Tak tady jsme si uložili první hru. A možná bych ukončil epizodu tady. Tak jo, takže já doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, nezapomeňte kliknout na like, určitě se přihlašte k odběru a můžete mě nově sledovat i na Twitteru, který je v popisku videa. Tak jo, díky, že jste se dívali a mějte se fajn, čus! Klid! Tak co ti je, nejdřív po mně jde nějaká malá holka, to vypadá jak Samara.